Ahoj, já jsem Petr Horák, momentálně na Novém Zelandu a tohle je vlog s číslem 4. Dneska je pátek, tuším, 12. srpna, ráno, 8:30 ráno a teď jenom velmi rychle, protože zrovna akorát výjíždím a čeká mě celkem dlouhá cesta. V sobotu totiž zítra musím chytnout ferry z Wellingtonu do Pinkenu, abych se přesunul ze severního na jižní ostrov a dorazil na místo v neděli. Jo, celkem cesta bude nějaký 1600, pravděpodobně i více kilometrů, takže dneska je plán takovej, že pojedu daleko, daleko jak to půjde a někde prostě přespím po cestě, možná dneska i poprvé přespím v autě, včera jsem se tak nějak připravil, takže super. A zítra bych to teda dojel do toho Wellingtonu, protože ve 2:30 tam musím být, abych chytnul trajekt. Tak zatím, čau. Ahoj, teďka akorát se ve Wellingtonu, přijel jsem do přístavu před pár minutama, akorát jsem se tam zaregistroval, teď čekám v koloně, než se budu moc, doufám, nalodit. Pozitivně, že jsem ten trajekt stihnul, že nechci si nechat ujedlot, jo. A teď čekám, no. Celý den teda chčije, je hnusně. Ve Wellingtonu jsem teda byl akorát v pár krámech, koupit si nějaký jídlo, připojit se na net, dohledat si nějaké informace. A tak no, aspoň, že tady můžu sedět v autě, tady neprší. Jak už tady vypadá, že se nalodím. Sedím zase v autě, jsem na jižním ostrově, akorát jsme přijeli do přístavu, teď akorát teda čekám tady pořád na trajektu, než postupně všechny auta odjedu, abych mohl taky odjet. Cesta byla celkem v pohodě, ve Wellingtonu bylo celkem hnusně, ale zhruba na půli cestě se to trošku vyčasilo, tak bylo aspoň hezky, docela hezký výhled a hezký západ slunce. A tak no, teď je kolik? 7 hodin. Ještě chvilku potrvá, než se odsud dostanu a asi zas dneska pojedu, co to půjde, no. Možná nějaký 3-4 hodky ještě bych mohl dát, abych se přiblížil co nejvíc a zítra mi zbývalo co nejmín, no. Welcome to the South Island! Oh, thanks, buddy.